mi syna. Ej, namluvila jsem si jedny vdovy syna. Jednej vdovy syna bylo mu Janíšek. Ej, vzali ho na vojnu, zabil ho koníšek. Ej, vzali ho na vojnu, zabil ho koníšek. Galanešky čtyři, pro co jste sa byli? Ej, pro tebe šohajku, že jsme ťa lubili. Ej, pro tebe šohajku, že jsme ťa lubili. Počkajte, pacholíci, půjdete na vojničku. Jajže jsme posekali kniazovi a telíčku. Jajže jsme posekali, však my sa nebojíme. Však my tu a telíčku kniazovi zaplatíme. Jakže jsme posekali, však my sa nebojíme, však my ten karafiák kňazovi zaplatíme. Mm-hmm.
Pavlem. Ja sa tam.